Vyrazili jsme do lesa, je 8. dubna a vydali jsme se na lokalitu, kde vždycky rostly kačenky české. Je to samoživitá houba, která je úplně suprová. A ačkoliv už jsem chodil pár dní, na žádnou jsem nenarazil, tak až dneska poprvé, tak jsem strašně moc rád. Tak a tadyhle už jsou vidět, jak rostou. Tadyhle je první kačenka. To strašně dobrá houba. Má dutou nožičku. Jo, takhle. Nazbíráme jich, co uvidíme. A doma z nich potom vyrobíme něco hezkého a dobrýho. Dělám z nich držkovou polívku, což je úplně super záležitost. Tak, Eliško, pojď, budeme dávat do košíčku. Koukej, hledej. Máš tam? Já mám. Bezva. Tak, já tady taky, ale vidím další, už vyrůstá z podlistu. Ale tady jsou taky, Eliško. On je koukal pod nohy, ani nepošlapeme, jo? Tadyhle roste další. No. Nevadí. A tady je taky další. Počkej s tím košíčkem, ať si tam můžu dát, Eli. Tam je koukal pod nožičky, nějakou nezašlápneme, jo? A tadyhle taky mě, a tadyhle málem jsem na jednu šlápnu, oni teprve začínají růst. Ještě jsou malinký. Tadyhle další. Eliš, málem se na ní šlápla, podívej se. Oni jsou pod listama schovaný, jo? Musíme dávat pozor na to, jo? Jo. No, vidíš, paráda. Opatrně šlapat. A tady jsou taky. No to nám to dá. A další vidím tadyhle. Eliško, tadyhle jich je taky hodně, pojď sem. Tak si dáme do košičku a opatrně fakt koukat pod nohy. Hele, tadyhle taky vykukuje další. No, tadyhle před tebou, Eliško, hele. Tadyhle vidíš, že? Hele. Jo, už ho vidím. To je pěkný, pěkná kačenka, viď? Kačenka česká. Eliško, tamhle taky vidím, hele. Tak, musíme se pořádně rozdělat, už vidím další tadyhle, Eli. Ale půjdeme... Vidím tady ještě. No super. Super. A hlavně Eliško, vždycky, když jdeš, tak koukej pod nohy. Ale stůj. Mezi nohama máš další. Mezi nohama, Eli, tadyhle. Já tady. Tak. A hned za nožičkou jsou další dvě. Hele, tady jedna a tam je další, jo. Já jsem je viděl někde tadyhle. A jde jsou hned. Jde vedle sebe. Tadyhle taky. Podívej se, jaká rasavice. No jo, to je nádhera. To je nádhera. Začátkem dubna chodí na takhle dobrý houby. Tak, rozvídeme se. Já vidím tady. Vidíš? No, paráda. Takový jedno místečko pěkný, viď? To vůbec nebylo tenhle ta vidět. No, oni jsou ještě pod listama, oni teprve... Oni, Eliško, začínají růst, víš? Jaký koupit, jak tam má. Ale tady jde taky, hele, podívej se. Tadyhle je krasavice, kačenka naše. Ukaž košíček. No, vidíš, jak nám to přibývá. Pěkný. Tadyhle, Eliško, taky, hele. Tam, ano. No, nebo možná i barí.
chodilo. To je možný. Nebo u to. Taky no, vidíš to. Hele, tadyhle další Elí. No a hned tadyhle vedle taky další. Jo, tohle to je dobrá lokalita, viď? Jo. Tady když rostou, když je najdeme, tak sbíráme na jednom místečku furt. Já kouknu tady takhle od cesty schválně. Máš tam? Jo, mám. Paráda, paráda, no super. Oni teprve začínají, Eliško, budeme muset ještě za pár dní znova. Jo, máš tam hodně, já ti jdu pomoct sbírat. No víš, tady jsme byli, Eliško, vůbec jsme si jich nevšimli, tady jsou taky krásný. Tady. Tadyhle taky. Tadyhle další. To je houbařina. To už je taková starší, tadyhle taky nová, mladá. Tadyhle zase další, je jich tu hodně, no, super. Tak pojď s košíčkem. A tady jsou taky další, Eliško, na tadyhle. Nevysyp to, opatrně, jo. No, oni teprve začínají, my takhle jsou schovaní pod těma listama, viď? Ale tadyhle. Balí zašláp málem jednu takovou velkou pěknou. Helej. Podívej se. Tady je taky taková s barveným, jak to má ona kloboukšek. Nádhera, nádhera. Škoda, nevím, jestli to vešlo takhle pěkně. To by byla škoda takovýhle dobrý houbičky vysypat a rozbít je. A vidíš, tady jsme tady stáli a tady jste si ani neviděli. Ty jsou ještě malinkatý. Vojčata. Vojčátka, viď? A tadyhle, jak krásná, tady jsou veliký, Eliško, hele. Ještě je nejhorší, že jsou špatně viděli. Tadyhle vidím a tadyhle taky. Tadyhle, Eliško, za tebou taky. Napravo, no. A jestli, Eliško, kam dáš nožičku, tak musíš koukat, jo? Aby si nezašlápal další, jak jsou špatně vidět pod tím listím. Hele, vidíš, ale tohle bychom vůbec neviděli. No. Tak, vypneme kameru asi, protože to bychom furt jenom natáčeli, jak sbíráme, je to otravní na to potom koukat. Nebo není, ale když tady člověk viděla takovou krásnou houbu. Tak to snad ani nemůže být otravný. Furt dokola jedno a to samý. To snad ani nejde. Eliško, tamhle vidím taky, hele. Jo. Vidíš? Tady jedna, bezva. Druhá, třetí. No, vidíš to. Tak opatrně, opatrně, sbírej, opatrně, opatrně. Šikulka. No, vidíš, jaký máš v oči. A Eliško, tamhle jsou další. Vidíš? A to jsem furt na jednom místě, furt na jednom místě. Hele, co jich tady je? Tadyhle taky. Tadyhle, Eliško, tadyhle. No to je kačenek, viď? Mm, to je košík. No jo. Tamhle, Eliško, taky vidím pod tím klackem, ale taková pěkná, veliká. No, tam, ano, tam. Přesně tak. No to je nádherná, super. Tak jsme se jich konečně dočkali. Tak
koukáme, že Barý našel taky nějakou houbu a místo, aby nám ji přinesl, tak ji sežral. Eliško, tadyhle jsem taky viděl někde. Ano. Hele, tadyhle mám na... Tady taky. Tady taky, podej mi tuhle tu, já zkusím, jestli Barýho naučíme. No, ta je moc velká, tu dej do košíku a tady tu menší mi podej. Tak a ještě zkus utrhnout tamhle tu velikou. Pod tím klackem, jo? Barý, pojď hled, hele, pojď všechno k houbičce a hledej houbičky, Barý, hledej houbičky. Hele, vidíš kačenka tady? Hledej. Nežer nám jí. Eliško, stoj, ani nešlápneš tadyhle. Já jsem to viděla, jo, že bezva. Tam je. Podívej se, já říkám Barýmu, aby šel hledat houby. A ona mě sežere. Barý, teda ty jsi houbař teda. Hledej houbičky, hledej, kde jsou, hledej, Barý, hledej houby. No, běž a hledej. Barý, tady máš houbu, no, ale místo, podívej se, hele, tady je, utrhni, Barý, tady, a přines nám jí, přines, Barý. Pojď sem, pojď sem. Tak, no, nedal nám jí, sežral nám jí. To je teda houbař, tenhle ten pes. To je houbař. A Eliško, já jsem taky našel další. No vidíš, už máme košík skoro plnej, viď, ukáž? Máme ho už plnej, ne skoro. Tak, košíček už se nám plní. Tadyhle vidíme další, Eliško pozbíre je. Eliško a šetři s těma nohama, podívej se, tohle to je škoda vyhodit. Neplejtvat, podívej se, jak to trháš, ale také tam necháš klidně celou nožičku v zemi. To je špatně, jo? Jo, pěkně je trhej až dole. Jo. Tak, hledej dál. Kde je tadyhle? Ještě to už jsou nějaký sesklý, ale nejsou, vem je, dobrý. Pěkně až dole, i s tou nožičkou. No, tak to také utrhneme, tak. A už máme z košíček skoro plnej. Už to tam máme úplně vrchovatý. Tak, koukej dál. No, vidíš to tadyhle, no. Jedna ulomená. Barý nám nepomůže, viď? Kde? Tady je, a tady taky jsou, hele. Jedna, dva. Počkej, Eli, a tady taky nějaký vidím. To jich tam máš tolik? Tak počkej, já si je chci natočit taky, nevytrhej mi je. Eli. A tadyhle vidím nějaký. O, dívej se, je krasavce. Ukáž, Eli. Pojď sem s tím. Hodně toho máš, no. No jo. Jenže už to nemáme ani kam dávat. No teda. Tak ať nám to Barý nezabije. Mazej, najdi si svoje. Barý by nám je... Sežral, vík. Pěkně od spoda ji vytáhnem. Tady se mi taky zdálo, že jsem někde viděl. Tady někde Eliško, ale už nevím, kde to bylo. Jak jsem tam šel za tebou. Oni v tom listí jsou hrozně špatně vidět, viď? No, vidíš, tak utrhni tu hlínu. Nevím, už si to nepamatuju. No teda. A asi přestaneme hledat, už to není kam dávat, Eliško. A to nám... Někdy budeme třeba za pár dní se podívat, jestli nějaký dorostly, jo? Ale tady taky ještě vidím krásnou. Ale je tady víc, je tady, hele. Podívej se, tadyhle nám vykukuje spod listí. No, super.
části desky, Eliško. Tadyhle. Tadyhle, Eli, hele, tamhle u stromů, tamhle. Tam, ano. Vojčátka, no jo. Tak do košíčku s nima. Ještě se tam něco vejde. Tady to hodně, viď? Je. Tady je taky, ale tady taky jsou pěkný, ale víš, že? Jo, vidím. Ale nevím, že nám je balí sní. Balí, nech to. Bezva. Balí, jak se najde svoje, viď? Já, taková krásná, tu jsme ani neviděli. Tak najdi. Je tady hlavička. Bezva. Tak asi stačí, ne? Nestačí. Stačí, Eliško, stejně to nemáme kam dát, když jsme to pak ani nesnědli. Nechutná. A tak ještě tamhle tu pěknou vem, tamhle, to je tadyhle, hele. No, to je ona. Barí, ty nic, ty si najdi sám. No nedám ti, hledej. Další máš. Tak Eli, pojdeme. Jo, to už bude stačit, pojď. Barí se rozčílil, hele. Podívej se ho. Nenašel houby, našel klacek, viď? Je to takovej dřevorubec. Je to dřevorubec, viď? A houbař taky. Jo. Hele. Tak pojď, Barí, pojď, jdeme taky, pojdeme. Vem si klačíšek sebou. Pojď, Barí. Vem si ho sebou, tak. Dřevorubec to je. Tak, poděkujeme lesu, že nám dal takové krásné bohatství. Podívejte se na to, to je kačenek. To je úroda.